Dobrý den, my vás vítáme všichni na čtvrtém ročníku bytového projektu Čtyři okna. Letošním tématem je jedna věc a při té jedné věci využíváme toho komorního prostředí, kdy se můžeme soustředit právě na jednu věc. V červnu tady byl vystavený Samovo porcelánový servis Šálek svobody a teď představujeme Modré slzy neboli Blue Tears Anežky Hoškové. Anežka Hošková společně zhruba 10 let se svým bratrem fungují jako Indie Twins, kdy dělají DJ. Je spoluzakladatelkou kolektivu AM180, který provozuje galerii AM180 a združují pod sebou hudební label AM Discs. Přesně, 4 roky už organizují festival. Já že děláme vlastně umělecký duo, nejenom DJs. Aha. Jo, jasně, a pak fungujete ještě jako ty Gothic Disneyland, jo, ještě jo, s Nick Timkovou. Creepy TP vlastně už běžel letos 4. rokem. Ona sama za sebe se věnuje výtvarnému umění, prošla ateliéry Petra Kvíčely a Václava Ztratila a sama vychází z emotivně estetického konceptu, kdy vlastně záměrně se nechává ovlivňovat různými podněty, které přetváří potom do nových tvarů. Tady u těch Blue Tears byl tím podnětem, nebo tím primárním podnětem internet. A možná ona sama vám poví jako blíž, nebo... To už jsem chtěla dlouho pojmenovat svoji výstavu Blue Tears, protože to je vlastně název jedné mý oblíbené písničky od kapely Blackheart Procession, kterou vlastně jsem už vlastně poslouchám jako 10 let třeba. Vždycky se mi to hrozně líbilo a vždycky jsem chtěla jako pojmenovat výstavu a nevím proč zrovna teď, ale vlastně ve spojení s tím internetem to do sebe docela zapadá. Protože jak je to ovlivněné vlastně i tím internetem a tím Facebookem, teda, který jsme tady už dneska nakousli, protože já o něm poslední dobu mluvím dost často, protože na něm trávím i dost času a vlastně přemýšlím, jestli je to jako špatně nebo dobře a vlastně má to svý plusy i mínusy. Samozřejmě, že člověk jako na tom tráví spousta času a kdyby na tom jako ten čas netrávil, tak se nestane vůbec nic. Ale zároveň jako já tam jakoby hledám, nacházím jako dost jako zajímavé věci, ať už je to umění nebo hudba. Takže vlastně jako mě to jakoby nějakým způsobem obohacuje a já se tam jakoby vlastně i vzdělávám jako v tom svém oboru, že jo, protože o umění a o hudbu se, že jo, samozřejmě i o tu hudbu se zajímám už docela dost dlouho a dost intenzivně. Takže vlastně vždycky mě jakoby bavilo jakoby držet krok jakoby s těma lidma, který obdivuju nějakým způsobem. Prostě sleduju hudební blogy a prostě artové blogy a sama jsem jakoby blogerka. Takže jako je pravda, že na tom frčím teďka trošku víc, jo. Ale než je zdrávo. Že vlastně to navazuje na ten název, ty Modrý slzy, ty mý oblíbený kapely. No a vlastně je to takový jakoby smutnej song, nějak mě jako emocionálně jako zasáhl, že na něj dost často si i vzpomenu a vlastně jakoby na tom Facebooku nebo na tom internetu jako takový mě jako dost emocionálně právě zasáhnou i ty příspěvky, který tam buď někdo dá, anebo který tam dám já sama. Jo. Vlastně ten Facebook jak je modrej a jak ty slzy vlastně jak tam dávají lidi ty příspěvky, které furt padají dolů, tak mi to připomnělo vlastně ty modré slzy, které do nějakého nekonečna vlastně jakoby padají a jakoby tečou a vlastně mě to jako nějakým způsobem rajcuje, jo. Já jsem se Hoškovou nepozvala, protože si myslím, že ujíždí na Facebooku, ale především proto, že ona strávila poměrně hodně času tady na Šumavě a ne právě u Facebooku, nejenom byla teda letos na rezidenčních pobytech na Štěrtí, pak jí zavřeli na úplnou samotu na Kvildu. A teď už je zase že jo, v Domažlicích a v Klatove, tak já zase úplně nemyslím, že je to ještě až tak, jak říká, jsem to právě, protože si myslím, že to tak úplně není. Už je zajímavý asi, že vysledovala tu událost toho, co se tam děje.